Vážení přátelé, vítám vás u dalšího nedělního kázání protestantské církve svaté Korony. Jeden po volebním podvodu, kdy jsme si mohli vybírat mezi dvěma agenty STB, respektive vojenské rozvědky, agentem Pávkem a agentem Burešem, oběma členy Aspen institutu. Takže se budu samozřejmě věnovat hlavně tomu. Tyto volby nebyly ani svobodné, ani demokratické, ani legitimní. Byl to podvod už od začátku, už předtím, než se otevřely volební místnosti. A to z důvodu, že ty volební petice na podporu jednotlivých kandidátů byly přezkoumávány protiprávním způsobem soukromou firmou Hewlett Packard, jak už asi víte z mých předchozích kázání, a že řadili kandidáty, který jim byli nepohodlní, který prostě nepracovali pro systém. Takže já věřím, že kdyby Janeček, Březina, Zítko nebo Ráhnová mohli kandidovat, že by ty volby mohly dopadnout jinak. No ale prostě nakonec si to ošéfovali tímto způsobem, že všechny nepohodlný kandidáty vyřadili rovnou, a takže jsme si mohli vybírat mezi Burešem a Pávkem nakonec. Jako jestli bylo podvod i samotný sčítání hlasů, nevím, jako určitě k nějakým podvodům došlo. To už v prvním kole se objevilo, že v nějakém okrsku v Brně bylo víc platných hlasů než vydaných obálek. Tím nemyslím, že by byla účast voličů vyšší než 100%, to ne, ale z těch, co přišli k volbám, to bylo asi 102%, takže to jako je matematicky nemožný. Samozřejmě, že to použijem v té žalobě na neplatnost voleb, ale je to jenom jeden okrsek a to soud může říct, že je to moc málo na to, aby to ovlivnilo výsledky voleb. Takže kdybyste věděli o jakýmkoliv podobným případu, kde někde byla účast vyšší než 100%, kde prostě se manipulovalo nějak s těma volbama a je to prokazatelný, tak nám napište a samozřejmě, že se nám to bude hodit do těch žalob. Zatím tedy nám žaloby zamítly z důvodu předčasnosti. Nejvyšší správní soud došel k závěru, že je možný ty žaloby podat až po volbách, protože přestože zákon určuje, že zákon o volbách prezidenta, že je možné podat tyto žaloby nejpozději do 7 dnů od vyhlášení výsledků voleb. Ale není tam od kdy. A oni prostě se rozhodli, že před volbama je předčasný. To jako považujeme za nedůvodný a podáme proti tomu ústavní stížnost, ale zároveň, aby neměli tuto záminku k zamítnutí, tak to podáme po volbách znova, aby prostě nemohli to odmítnout jenom z důvodu těch lhůt. A samozřejmě teda, kdybyste měli nějaký další důkazy o jakýchkoliv nepravostech nebo nezákonnostech, co se při volbách staly, tak nám to posílejte. No ale samozřejmě nemůžeme se na to spoléhat, ale že ty volby zruší, ale přesto je nutné aspoň to prostě rozvířit, tu veřejnou debatu, aby si všichni lidi uvědomili, že to byl volební podvod. Jakkoliv to samotný včerejší sčítání za velký podvod nepovažuju, protože říkám, k něčemu možná došlo, ale ten rozdíl skoro 1 milionu hlasů je příliš moc velký na to, aby se to dalo udělat podvodem. Podvodem se dají volby sfalšovat o pár procent, což hraje roli třeba ve Spojených státech, kde to bývá velmi vyrovnaný, ale tady jako 58 k 42%, to je rozdíl tak velký, že to si myslím, že se tolik sfalšovat nedalo a že tedy opravdu agent Pávek dostal víc hlasů než agent Bureš. No ale samozřejmě ještě si pak po chvilce probereme
že vlastně většina lidí Pávka nevolila, ale teď ještě se podíváme na to, co z toho pro nás vyplývá. Že pro nás vlastence je vítězství agenta Pávka zklamáním, i když se to dalo předem očekávat. Není to však katastrofa, jak se na internetu šíří, že vyhlásí mobilizaci. Uvědomme si, že o tom, jestli bude válka, se nerozhoduje český prezident. Vůbec se o tom nerozhoduje v Praze. O tom se rozhoduje na Wall Streetu a v London City. A jako co se týká těch našich politiků, tak agent Pávek bude ty jejich pokyny plnit ochotně. Agent Bureš by jejich pokyny těchto globálních elit plnil možná neochotně, ale plnil by je taky. Když si vzpomeňte za koronaviru, jak dokonale plnil tu ty pokyny těch globálních elit, těch Billa Gatesa, Anthony Fauciho a prostě George Sorose a těchto globálních satanistických zločinců. Takže jako není důvod se domnívat, že by v případě války je najednou přestal poslouchat. Takže Bureš rozhodně nebyl kandidát, který by nás jakkoliv reprezentoval a hájil naše zájmy. Pouze představoval možná menší zlo. A to jen z důvodu, že byl z jiný konkurenční bandy. Jak už jsem vám říkal, že když máte dvě mafie, a který bojují proti sobě, že je to lepší, než když všechno ovládne jedna mafie. Takže největší problém je, že to znamená posílení vlády Fialového hnusu a teď reálně hrozí, že tato vlastizrádná vláda bude vládnout až do voleb v roce 2025. Ale jako není všechno ztraceno s tím, jak se budou stupňovat hospodářský problémy, bude stoupat i nespokojenost občanů. A výhoda je, že ANO je zahnaný do opozice, bude v podstatě na naší straně. ANO bude chtě nechtě muset prosazovat pro národní vlasteneckou politiku, aby se dostalo znovu k moci. Je proto možný s tím do určitý míry spolupracovat, což by nebylo možný, pokud by Bureš byl na hradě. Tím spíše je možný spolupracovat s řadovými voličema Babiše, šířit mezi ně informace a pobízet je k politické aktivitě. Takže co můžeme a musíme udělat? Takže za prvý zpochybňovat legitimitu voleb. Je třeba přesvědčit občany, že volby jsou podvod a proto teda podávejte ty žaloby na jejich neplatnost. Kdo jste ještě nepodal, tak někdy v pondělí nebo v úterý, nejpozději, ale snad už během zítřka teda dám na stránky Církev svatá CZ sekce ke stažení aktualizovaný vzory těch žalob na neplatnost voleb a žádosti o náhradu škody a za zneužití vašich osobních údajů, pokud se to podepsali některým z prezidentských kandidátů a trestní oznámení na neznámý pachatele za to, že tady porušili ty zákony. Takže najděte to, vytiskněte si to, podávejte to. A říkejte o tom ostatním lidem, aby to prostě, protože mainstreamové média to úmyslně bojkotujou. Všechny média se snaží zatajit, že ty volby jsou nesvobodný, nedemokratický a nelegitimní. Uvidíme, jak teď po volbách, když Babiš prohrál, jak se zachovají Babišovo média, jako iDnes a Lidový noviny, tak doufejme, že tam by o tom nějakou zmínku napsat mohli, ale dosud byla absolutní mediální blokáda, protože všechny média se tvářily, že volby jsou demokratický, když samozřejmě nebyly. Takže je třeba si uvědomit, že generál Pavel není legitimní prezident, protože zvítězil pomocí volebního podvodu. Už pokud si toto občané uvědomí, tak už je vítězství z půlky naše. Takže dále je třeba protestovat proti válce, zejména proti podpoře Ukrajiny a posílání zbraní. Režim se snaží lidi zastrašit, už desítky lidí jsou trestně stíháni za podporu nebo prostě za schvalování ruské invaze, ale já nenabádám k tomu schvalovat ruskou invazi, ale k tomu protestovat proti prodlužování této války dodávkami zbraní Ukrajině a finanční podporou Ukrajiny. A to je třeba ta výzva Mír a spravedlnost, tu doporučuji podepsat a podobné iniciativy a je třeba samozřejmě šířit informace o tom, že na Ukrajině vládnou nacisti a podobně. Naše heslo musí být, že chceme mír.
Dále je třeba protestovat proti vysokým cenám energií a vysvětlovat lidem, že to není kvůli válce, ale kvůli našim politikům a EU, že vysoké ceny energií nespůsobila válka na Ukrajině, ale Green Deal a protiruský sankce Evropské unie. Jako se ty prezidentský kandidáti v debatách hádali, jestli to mohla ovlivnit Česká národní banka, to je naprostý nesmysl. Já se České národní banky rozhodně nechci nijak zastávat, samozřejmě, že s její politikou nesouhlasím, ale že považuji za loutky Rothschildů a Rockefellerů a těch mezinárodních bankéřů, ale v tomto konkrétním případě za to opravdu nemohli, protože ta inflace je způsobena především vysokýma cenama energií, který Národní banka nijak ovlivnit nemůže. A takže tedy za to může naše vláda a Evropská unie. No, tím, že udělali Green Deal, tím, že udělali protiruský sankce, to je prostě celý. A tuto je taky důležité, aby si lidi uvědomili. Pak musíme být ještě aktivnější v odporu proti režimu než dosud. Demonstrace a další protesty musí mít masovější účast. Musíme se všichni snažit šířit informace z alternativních médií mezi naše známí, příbuzní, kolegy z práce a podobně. Bez podpory mlčící většiny ničeho nedosáhneme. A pak především musíme zapomenout na vzájemné spory a všichni aktivisti musí spolupracovat. Ono je tady problém, že prostě tyhle protilidový vlastizrádný síly, že ty se spojit dokážou. Protože tím nejde o nějaký názory, nějaký ideologii, tím prostě jde o to nás okrást. Ale ty, co to myslí dobře, vlastenci, tak jim často ty často mezi sebou hledají rozdíly, že tento nemyslí dost upřímně a ten je moc pravicovej nebo moc levicovej a takovýhle drobnosti. A proto prostě, když se nedokážeme spojit, tak vždycky prohrajem. Takže je třeba se chovat jako oni a zapomenout na vzájemný spory a zapomenout na rozdílný světonázor a prostě spolupracovat. A musíme prostě vytvořit jednotný hnutí odporu proti válce, proti vládě, proti Evropské unii a NATO. A ti, co jsou členy odborů, musí usilovat o odvolání Středuly a jeho nahrazení někým, kdo bude hájit zájmy zaměstnanců a ne pracovat pro globální elity, protože Středula je zrádce, který paralyzuje odbory a teď při těch prezidentských volbách to ukázal naprosto jednoznačně. A jako vládu můžeme svrhnout jedině generální stávkou a to prostě nejde bez odborů. A takže jako pokud má padnout Fiala, tak musí nejdřív padnout Středula. Ještě bych teda chtěl říct, že jsem se tady vyjadřoval o mlčící většině. Přitom se může zdát, že nás je menšina, když většina volila Pávka, ale tak to není. Volební účast byla 70%, což všichni říkají, jak je hodně, ale ono to zase tak hodně není, že když 30% občanů furt nešlo volit. Takže 58% pro Pavla znamená, že ho reálně volilo 40% občanů. 30% občanů volilo Babiše a 30% občanů nešlo k volbám. Takže dohromady prostě jsme většina, mlčící většina, co ho nevolili, je nás 60%. A ono to tak je vždycky. V tomhle se samozřejmě neshodnu s některými aktivistama, který radí k volbám nechodit, protože je to podvod, ale já jsem zastáncem toho, že i když je to podvod, tak je třeba tam chodit, protože, jak už jsem říkal, podvodem se dá upravit o pár procent a ne nějak jako zásadně. A jak vyplývá z výzkumu francouzských sociologů, tak v západní Evropě je 40% lidí zhruba spokojených s režimem, s politickým systémem, 60% je nespokojených, ale přesto ty volby vyhrávají ty prosystémoví kandidáti. Přesto ve Francii jsou milionové demonstrace proti Macronovi, ale pak stejně vyhraje volby. No proč? No protože já nevím, jaký je v Francii volební systém, jestli je možný korespondenční hlasování jako v Americe, tam jsou možný podvody větší, ale možná, že to ani tak velký podvod nebyl, možná, že prostě z těch 60%, co jsou proti Macronovi, tak půlka nešla k volbám, no a podobně je to u nás, takže prostě dokud ty nespokojení nebudou chodit k volbám a ty spokojení tam budou chodit, tak prostě se nic nezmění. A takže se ukazuje, že 40% občanů prostě stačí na to, aby ovládalo ten volební proces a vůbec politický systém. To nakonec platí i
v zemích, kde nejsou žádné volby, kde není žádná demokracie. Můžu uvést příklad z historie, ono to bylo vždycky stejný. Před 100 lety, když byla velká říjnová revoluce v Rusku, tak tam těch spokojených, těch, co byli prostě pro cara, nebylo 40%. Tam by bylo tak maximálně 20%. To byli ty kulací, ty bohatí rolníci, městská buržoazie a střední třída, ale ta byla hrozně málo početná, protože ve městech tehdy žilo minimum obyvatel, 80% lidí žilo na venkově. Pak ještě mezi ty spokojený, mezi ty, co byli pro cara, se asi řadila část těch kozáků, ale drtivá většina národa byli prostě mužicí nebo prostě drobní rolníci nebo dělníci, takže to bylo 80% ku 20. A proto, když vypukla občanská válka, tak přestože ty bělogvardějci měli podporu ze západu, ne, dostávali obrovské množství zbraní a munice z Ameriky, z Francie, z Anglie, ještě víc, než dostává dneska Ukrajina, protože tehdy krátce po první světové válce ten vojenský průmysl jel naplno, tak prostě prohráli, protože jich bylo příliš málo. Zhruba ve stejné době, nebo o rok později, vypukla občanská válka i v Německu. A tam ale byla struktura obyvatelstva jiná. Tam byla početná střední třída, byly tam taková různá inteligence, státní zaměstnancí, hodně středních rolníků a tak. Takže tam už těch spokojených, co nechtělo změnu režimu, bylo třeba 40%. A už těch 40% stačilo na to, když ty dělníci tam prostě se vzbouřili, aby okamžitě povstání potlačili. Německá občanská válka velmi rychle skončila vítězstvím těch pravicových sil. Takže vidíte, že po 100 letech je to pořád stejný, že 40% dokáže poroučet těm 60%, protože jsou lépe organizovaný a disciplinovanější, ku podivu, ty, co jsou spokojení s režimem, než ty, co jsou nespokojení. No a později se komunisti dostali vždycky k moci jenom v zemích, kde byla struktura obyvatelstva podobná jako v carském Rusku a se 2 výjimkama se nikdy nedostali k moci v zemích, kde byla struktura obyvatel podobná jako v Německu. Vždycky prostě v situaci, kde bylo těch spokojených 20% nebo ještě míň a ty země, kde bylo relativně spokojených víc, byly jenom 2. Východní Německo a Československo. Ve východním Německu tam byl komunismus dosazený zvenčí a v Československu tady byla velmi specifická situace po té druhé světové válce. Takže Československo byl jediný případ, kde byla struktura obyvatelstva podobná jako v tom Německu, kde taky bylo, dejme tomu, 40% těch bohatších a těch středních tříd a přesto se podařilo komunistům dostat se k moci. A proč o tom mluvím? Protože to ukazuje, jak ty čísla dneska z té současné západní Evropy, a ono je to u nás úplně stejný, to přesně ukazuje, jak se říká, že dějiny jsou učitelka života, že je to tak dodnes, že dokud je 40% spokojených, tak prostě se režim udrží. No a vláda samozřejmě, oni to vlády ví a snaží se to udržet, to číslo kolem 40%, třeba, že vytváří umělý pracovní místa ve státní správě a tak. No ale jakmile se bude situace zhoršovat, ekonomická, tak se to bude překlápět a ani ty lidi, co dneska patří do střední třídy, budou mít problém víc penězma zaplatit hypotéky, zaplatit složenky za elektriku a plyn. A takže ono se to možná přehoupne do situace, že bude těch 20% spokojených ku 80 nespokojených. To se může stát během roku a 2 a pokud se to stane, tak pak dojde ke změně, pak dojde k zásadním změnám politického systému. Takže samozřejmě já se nepřeju, aby se to stalo tímto způsobem, aby národ schudnul, ale bohužel nás to asi čeká. Měli jsme možnosti zastavit, kdyby se nám podařilo sesadit Fialovou vládu v tom září, jak byly ty masové demonstrace a tak to vypadalo nadějně. Ale nepovedlo se nám to prozatím. Teď je vláda bohužel ještě posílená tím, že na Hradě bude mít generála Pávka a takže ještě nějaký čas vládnout bude a do té doby zřejmě dokáže zruinovat zemi.
Takže tedy doufáme, že to nějak přežijeme a věřím, že nakonec s pomocí Boží zvítězíme. No a jinak tedy bych to uzavřel tím, že se tady rozjíždí ty politické procesy. Teď zase Tomáš Čermák má být souzený za to, že chtěl vtrhnout do Senátu nebo vyzýval lidi tam a dát těm senátorům přes hubu. Takže z toho udělali terorismus, hrozí mu 5letý vězení minimálně, takže tak doufáme, že ho nedostane. Chtěl bych vás požádat ohledně jeho obhajoby, protože je zcela očividný, jak je tady dvojí metr, že ty, co jsou prostě stoupencí vlády, tady můžou vyhrožovat zabitím, můžou jiným lidem můžou urážet, dehonestovat jiný národy, můžou cokoliv a sbírat tyto výroky a abychom u soudu pak jednak u toho, ale jinak i u dalších soudů, kde jsou lidi stíhaní za své názory, mohli poukazovat na ten kontrast. Takže všichni, kdo víte o nějakých výrocích politiků, novinářů nebo kohokoliv známého, jak někoho hrubě urážel, vyhrožoval a podobně, tak nám to posílejte. Posílejte to třeba na odkazy pod tímto videem nebo mě na e-mail norbert10@seznam.cz a podobně a tím pomůžete těmto disidentům v jejich obhajobě. Protože snad ty soudci si nedovolí až takhle zjevný dvojí metr. Takže tím bych to asi prozatím uzavřel a takže tedy bitvu jsme prohráli, ale ještě není dobojováno a věřím, že s pomocí Boží zvítězíme nad satanskými globálními elitama.